Bude se to seklo. Dobrý, tak čau, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u dalšího dílu Let's Buildu, je to druhá část, naš čtvrtá část, jakoby druhý díl, kde stavíme ten, co to je, dom na stromě a jak vidíte, tak to jsme na nějaký starý známý krajině. Zekir, kde pak to jsme? Pri mojej úžasné skalke. Jo, jak vidíte, tak tamhle vzadu náš minulý projekt, je to ten domeček na pláži a napadlo to Zekira, že bychom to mohli zkusit jakoby ve stylu Keralice, že bychom ne vždycky zakládali nový svět, ale že jsme byli na jednom světě a jakoby jsme vytvářeli město. Že jsme to jako vystavili, jakoby, že bychom vytvářeli město. Čili nejdřív Zekir navrhoval nějaký flat world, nebo jak se to jmenuje, nějak ten super flat, ale to jsem jakoby, no, zavrhnul, protože jsem si říkal, že tam by se nedalo moc stavět buď to do výšky nebo do podzemí. Že tam je buď to ten hodně vysoký, nebo... No do výšky, protože hej. Nebo ten hodně nízký. No a když jsme byli tam na tom Tunnel's Dream, tak jako tam seš po výšce někde 230, ale za tolik do výšky nemůžeš. Ale nakonec se mě napadlo, že jsme mohli použít tady ten safe, co jsem vám posledně dával na Ulošto, a je to ten domeček na pláži, čili jsme tady. Takže... máme jak... Já jsem si tady malinko už včera hrál, jak vidíte, tak jsem tamhle postavil zhruba to, co jsme postavili minule. Ten... 9. Jo. Jinak, jestli se vám zdá, že Zekir má takový divný hlas, tak je to tím, že teďka zkoušíme TeamSpeak. Takže mně teda přijde, že to má Zekir trošku jiný hlas. Ti dám jiný. Ale fakt, to potom poslechni a porovnej se videa. No nic, tak to je jedno, čili asi pouštím stopky, dneska máme neděli, 3. května, 3 hodiny odpoledne. A můžeme jít stavět, já jsem si tam ještě vzadu. Je, co jsem to zmáčko. Já si připouštím F5-ku. Ale ne, jo, mě tam nějak Twitch, nevím proč. Jinak, nevím, v tom modernom, takže no ten modern HD, jedno a jsem celkom dobře to vyzerá. Jo. A je to bylo, 7% to bylo, jak to vyzerá. Já mám teďka ten Faithful, protože mě přijde, že v tom vypadá líp. V tom textu packu. Faithful, takže mám teďka tady ten a tady ten projekt budu stavět s tím. Tak co? Zobík. Jak bys to zhodnotil? Hej, já si vidím do toho hlavu tady, toho Steve'a. Hej, jo. Hej, ale je to strašný jezvyk prostě, musel držet to kolečko, abys mohl mluvit. Mhm. No. Jinak už někdo písal, či našli tu cedulku? Už to tím ne? Mhm. To jste ukryl tak dobře, nebo... nevím. No nic, tak jdeme se stavět, tady to si prohlídeme ještě za kamerou, jak to vypadá. Dám tak... tak ano, napovedu. Ta cedulka je... ano, na stoličke. Jako opírátko, někde. Tu prostě, mezi těmi stoličkami. A je to napísané. To, co máte uhadnout. Jo. Tak jo. Čili jak to tady teďka bude dál? Tady máme nějakou štut chodbu, čili... jak to uděláme teďka? Vicky, jak bys to teďka udělal? Jak bys pokračoval? No. Co je hore? Hej, ale... toto tu vyzerá dobré, ten Black Saint Kelly. Vyzerá jako dřevo. Také. Ale jo. Zo všetkých stran. Jo. Já bych tady teďka zkusil udělat nějak střechu, tady u toho základního, co jsi tam zase... Zapalovač, lopata, dřevěná jsou v normálnom tom. I s tou novou lopata, prostě jako v normálnom defaultnom. A... what the fuck? Co se ti asi povedlo? Wooden axe je jako... taká tíčka, z které jde to... oheň. A je aj obyčajný luk. Čo to mi hádeš? Aha! Ježiš, prečo to... Ježko sa nedal bordel. Ja, jak som hovoril cez to kvečko, no tak keď... ono... si v inventári a no, začína... ono s myškou ideš, no tak začneš vyhadzovať. Koľko toho bude. Nechceš vedieť. Plný inventár. Dobře ty. Já jsem se teďka taky zahodil, to se nedá typiko.
Počkej, já se to musím přenastavit. A jak jsem getting wood? V tom Minecraftu, to se fakt nedá. Kde je zahazování? A já mám. Kolečko, kolečko. Kde to je kudňa? Jo, tady. Podzera. Drop item, čili to přepíšu třeba na háčku. Tak, už to mám, drop item mám na háčku. Tady jsem to nikdy nepotřeboval. A teďka stavím střechu tady, aby se, zkusím, aby se to nějak potkalo. Kde je tady střed vlastně? To je obdelník, takže to bude někde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, sakra. Jo, 10, počkat. 10, 11, sakra. A tady to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, tak se ho, přenastav v Minecraftu. Nebo si ten tým zpěkně jako 15, jiný nevzám. 15, čili to je 7 a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No takže někde tady je střed. A tam to bylo 9, takže to je zhruba 4, 1, 2, 3, 4, no dáme to takhle. I to je strašně divný. Teda zkoušám tap. A tap to je dobré. Chtěl jsem to dopravit tabulka, jo. Nasrač. Jo, já jsem to přehodil v Minecraftu, to zahazování. Že to mám teďka na háčku. Jo, budem cesta. Takže tady je takhle střed, tady to se může zbourat. Teda. To je trošku zvláštní, ale to je jedno. Já jsem zdal na ten kapsul, to je dobré. S mojičkom to můžem dávat. Teda se ničemu nevadí. A jo, to nechám na to kvěčku. Jsem rychlejší. Víš, myslíš. Tak. Ještě aby to vyšlo tady z těch stran. A z těch stran by nám to ještě vyšlo a bude to dobrý. Jak když teďka malinko odvočím od Let's Buildu, tak se malinko hrá na kameru na Skyblocku, na tom klasickým, co hrajeme. A co jsi tam robil? Natáhnul jsem tam teďka do dálky jsem jakoby dal trávu, aby se rozrostla, aby jsme jakoby měli už ty zvířata nějaký. Tak, vyšlo to takhle. Co myslíš? To je takový zajímavý tvar. Ofas. Ofas. Tak, a teďka bychom to vyplnil listama. Počkej jenom prosím tě momentík. Ok. Tak, jsem zpátky. Ok. Jo, tak ty takhle tam jedeš. Počkej, já myslím, že to bude zajíkal určitě takový do špičky nahoru. Co to vyčáváš? No věď, ale uvidíš. Jo, jasně, dobrý, jsem doma. Dobré, keď jsi doma. To je strašný nezvyk prostě, já neumím teďka vůbec koordinaci s prstama. Jinak co to vata? Ale jo, dobrý. Dneska jsem to nainstaloval. Teďka to dopoledne. To tam pri tebe kričí. Co? Ale se igra zase. Dobře, že moje je pryč. To nás určitě tak random přijde a začne brieskat, nebo je jedna začne nahněvaná. To znám. Ale mám jednu podmínku. No. Parkour. Máme ještě chvilku dělat přes Skype, než fakt získám tu koordinaci těch prstů. Protože jako s tím by jsem nedal vůbec nic. Já prostě tady lítám úplně do strany, vůbec nejsem zvyklý prostě.
No ani ja, lebo ako na vodku sa to nejako dalo, lebo na vodku až tak sa veľmi nehýbeš, chápeš? Jasne. A ešte k tomu, keď ono, keď ja som ten TeamSpeak ani používal. Ano, keď sme mali tie tréningy a také hodiny. Jo. A tam sa veľmi nehýbal, tam si proste čakal v rade, kým ťa vyskúšajú z toho, z danej veci. Jasně. Jo, takhle. No ale prostě říkám, Potom parkour budeme boji. ještě hrát přes to, protože... Halo, taky? No. Jo, dobrý, já myslím, že to zase spadlo. Se to asi člověka jako nějaký divný zvuk. Blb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 l
Ne. Počkej, tady. Takhle. Ne. Blbo, to je. Garo, jak si to vypočítal? Co, tak teďka tady to zase? Takhle, aby se to jako vyvádu z pyramidy, chápeš? Takže to zase tady takhle na tom, takhle. Tak, teď je to dobře, ne? To souhlasí ten tvar. Tak to skoro. Ještě i tuto to bych dal pryč. Takhle to můžeme nechat. Jo, tak hej, to vypadá dobře. Možná ještě tak toto? Hej, to bude tak strom, jako keby a hát tuto ještě když dáš. No, no. Teraz to bude celkem dobré. Možná ještě takto keby. Počkej, takto. Já to tady vyplním ještě zevnitř. Tady to se mi tady nelíbí ta díra. Se mi nelíbí díra. Takže tady se mi nelíbí ty díry, takže jsem budeme tak... kopírovat Pedra, dáme do toho Ghostlony. Nemusíme. Jako stával ty stromy. Jasně. To mám rád, to jsem měl rád ty díry, když stavil ty stromy, mě bavilo. A to je dobrý nápad. To už je dobré. Ok, teďka bych nějak zkusil zastřešit tady tu chodbu, co myslíš, nebo... Já jsem si dal fast a... Jo, to jistě vyzerá celkem dobré, když je na fast. Jo? Ten na tom to je jako co mám já. Jasně, ty máš ten modern, ne? Ti ho potom pošlám. Já jsem ho aj posílal, ne? Jo, mám ho. Já mám. Tak si ho potom keď prepni. OK, ale to až dotočíme, chci, aby se tady kaseklo. Aha, necháme to takto s těmi drvami. Někdy jich vidno. Pro mě to je celkem dobré. Obo tak to až. Já bych ty dřeva tady klidně nechám, jestli... Pozri, a když to dáme. Počkej, vyzkoušeme na zkoušku. A tu druhou stranu robíme, že by jich bylo vidno. OK. Ej, já prostě nemám vůbec koordinace, já jsem říkal, že prostě držím vlečko. Je. Počkej, co jsi to udělal, prostě tady to dřevo zničil? Je, já. No. No dobrý, tak jo, takhle. Které? Ej, já se chybí, ne, chybí. Možná to zakrytý. Co myslíš ty? Hej, podle mě to zakryté. Jo, tak já mám jaká ten faithful, to dřevo nechce prosvítat, že mám ty trýs na fast, ale dobrý. Tu to dám takto, nech to je tak, alebo to dám rovno takto. Nech tam jsou tyto, a tu nech to nie je až také. Ještě tuto zase, a tuto to by som... Počkej, tu by som mohl něco dať. Tam do těch chore, jako ty poličky boli. Dýňa. Svítit si dýně. Zkusíme? Ghostone tam dám. Já tady zkusím dát tady jednu stranu. Hej, ty Ghostone jsou husté, oni jsou po bokoch čierne. A ty dýně na to nejde. Hej, ty dobrý to šerpek. Ty Ghostone jsou po bokoch čierne, jako v tom Flows. Ale oni se spájají navzájom. Mezi nimi nie je ta čiara. A to vyzerá dobré. Kamo, to je jako také velké světlo. Jo. Že bych se to možná zkusil taky přepnout. Tak si to prepni. Tak mi to jde. Já mám 100 FPS. Nevím, že já se bojím, že se mi to zase na hodně dlouho sekne, jestli to přepne, víš co. No tak to i mně se robí. Tak jo, teď to přepínám, takže uvidím. Jinak tuto to nevím, to se počkám kimono. Tuto to. Počkej, já tím já se napiju. Jsem těž vedla seba kofou. Jinak neskusím potom to vodko. Já s tím zoznámím. Tak už se mi to připlo. Tě naučím také triky, čo půlk lidí ani nevě z začátku. No polka. Skoro všetci z začátku to nevěděl. Já jsem to věděl. Bo jsem pozoroval na odspojerou. Tak a mě už se to připlo, tak jsem se napil. Wow, to vypadá fakt hustě. A ukaž ty trýs.
Když si přepnu na... To máš na fast teďka trees? Hej, hej. Trees. Fast, ukáž? Hej, úplně taková stěna neprostupná, ne? Wow. No veď a pozri na této tu lampy, vidíš? Jako jsou ty čery. Já vidím. Oni se tak... Tak to spojí. I to, tak to je hustý. A ještě toto tu nevím, jak urobiť. Co? Jak kvapka ta voda. Prší. Jak kvapka. Zatýká nám, ty kýr. To robíme dvojité. Ty ne, tak ale pozri tu toto. Jako, no. Tak to dáme? Abo tak nechaj ho skor, tak to bychom to dal. Jo, nech to takhle, to je dobrý. Tak jestli je tu druhé straně, to tak to dám, dobré. Hej, ty dřeva vypadají hustě na té podlaze. A viděl jsi své tvoje lampy, jak vypadají tady třeba ty tvý rybářský laguny? No hej hej, to jsem viděl. Dobro vyzerá ty trapdory. Jo, vypadají dobře. Osem sto dva sekunds. Myslím, že to není nějak... Hej, tady to taky vypadají dobře ty trapdory, tyjo. Jako vám říš, ne? Hej, to by se dalo udělat jako klimatizace v podstatě. Víš, ne, jak jsou takový ty pokopy na klimatizaci. Ty raz, když jsi to hovoril, když jsem se na to pozrel. To bychom to věděli, jak jsme to mohli udělat v té vile. Jako jakový průduchy. No. Ale to už je i ten, no, třeba příště. Hodně v zachodě. Tak, teďka jak uděláme dlouho tady tu chodbu? Prodloužíme to ještě, nebo tady bude zase další stavba nějaká? No to bude iba taký vyčne ok, tu by som to už znamená dal stenu a tu nejaké okna potom. Tak ale stejne ešte to ešte tak väčším, tak jak to budeš ti veľký? Nejak podobne ako tamto, co sme nejka postavili, nebo? Jo, tak vieš, čo tu robí iba? Takhle třeba? Tu robí iba takhle takú maličku, no hej, takú kocku proste. No kocku, proste takto a tuto to už takto spojí a tu bude nejaké odpočinkové miesto. OK. Já prostě vůbec nemám koordinaci teďka, jako. No já jsem to už tě ztratil, na tom vodku prostě chápeš akci a ty musíš kapsok, aby si ono hovoril ještě. Tak jako. Tak zatím tady uděláme takhle stěnu, pak se to probourá pro ty okra. Počkej. To teď nějak blbě, co? Nebo... Jak to tam je? Počkej, ty to... Jo jasně, on tam je, když tam odbourá, jasně, chápu. Co? Hej, Zekir? No. Pojď se na ten západ slunce, vidíš ho? Tam je, jakoby vzadu? Ne. Tak si zvětší render distance. Tam vidím slunko, no hej. Ale tam je to, jestli vidíš taky. Počkej, já si vyskrýnu, hustý. Hej, to je hustý. Počkej, jaký mám mraky? Video settings, details, crowds off, default, fast, fancy, já fancy crowds, to bude vypadat. No já to už nevidím, já vidím o tamto prostě slunko a tam na druhé straně nevidím. Chceš tak potom mrkni na video, protože to vypadá hustě. Aha, já už vidím, a to je mesiac, a ten vychádza. A ne tam to, tam je jakoby dozadu. Když se podíváš jakoby směrem ke střeše teďka, co jsme postavili. Vidíš takový ten flag? Ne, to je jedno, potom pozrím. Potom se rokni na video. Tak, teďka bychom tady nějak proboural ty Víš, okna. Víš, čo mi připomínají ty listy? Kanadu. Obo taký tvar. Jasně, javorový. Když se pozrieš, no to je jednotlivé. Jasně, javorový listy, chápu. Tak, já nevím. Tak, každopádně teďka dáme timeset, až potom timeset, ty už to máš příkaz, něco tam chce psát. Díky. Jo, ty děláš už rovnou střechu, děláme co, kově takhle rovnou střechu, nebo budeme dělat někde špičku? Tak, do prdele jsem spadl. A zahodil jsi listy. Jak mě to bugovalo? Nevidím tě. Jo, už jsi tady. Vtedy ještě. Tak, a jaká se nám zkusil nějak probourat ty okna? Já nevím, budou okna i v chodbě, nebo uděláme jenom na tam plácku? Ty džungové listy jsou dobré.
kašlu na tom strome. Hej, to úplně Okna. mrtě výhled tady odsa. No, to by jsem dal okno a tu to tak naproti. A To jaký tam vyhodím. dáme? Plný nebo? Já zkusím, jak budou vypadat ty plný. Hej, ty vypadají úplně stejně jako Tom Flows. Akorát tam nejsou mezi tím ty čáry. A To je jenom po stranách. Já vyzkouším. Uh. O, jak to je ze spodu to? Vidíš? Co? No ty jo, vidím to, vidím to. Ale bo ještě jsou malší. Proč se nespojili? Možná tady nejtyp, tak se to nespojí. To ne, nech to. Klidně bych použil tady ty okna. Klidně bych použil tady ty okna, líbí se, těm listům se to víc hodí. Toto jsou lime a toto jsou green, ale to jsou green, to jsou lime a ty lime vyzerají úplně dobré. Mně se spíš víc líbí ty green jako. Že mě přijde, že se k těm listům zase víc hodí, tady to je přijde taková ta jedovatá zelená, tady to je taková ta přírodní. To green. To lime to mě přijde fakt taková ta jedovatá. Se. Oh. Dobro, brázy jsou. Aha, ten je dobrý. Takový trošku Tetris. O, trošku se to buguje. Aha, to je počítač hore. Vidím. A to je dobrý. O, to co je? A zase počítač. Buguje se ti tam. Nevím. S tobou. Tu máme velkou stěnu. O, to je vole, to je Picasso. A to je Picasso. Tu je taký Gomitraxo. Gomitraxo. A vy jsme taky možná udělali nějaký okna, co ty na to? Co ty to vole? Je? Oko. Měsíc. To bylo oko, ty vole. Oh, to je krzba, to je, hej, to by tu to nejde, to z něho nechat. Oh. A, počítač. To je těž pěkný. To, tam jsou kolieska. Ale hranaté. Divný. Tady bych se taky klidně udělal nějaký okna. To čo je? Co to je? Nevím. Hej, tak tu si to začadím. Takový tapety. Já je zkusím udělat zase nějaký okna, počkej. Tak já ne, tak ještě jsme se rozhodli, jaký skota dáme. Já zase jsem trafil ten obraz. Ten velký. Jo. Čo by sa dalo, že ono tu, jak by vznikalo to mesto, tak by sa stávali proste, že aj galerie a také obchody a také hodiny. Môžem, by som mohol aj za kamerou. Budu za kamerou, klidne na kameře. Nebo třeba začít to na kameře, nějaký díl, třeba jeden, dva díly na kameru a potom to dostavit za kamerou. Chápeš, nevím, by to bylo takový střídavý. Tam jsem to teďka zničil. Hej. Je to kapry Marinkola Gate, to chtěl skočit do inventa. Kani, tak jaký sklo, aby jsem tady klidně dal tady ty. Mně se tady ty líbí. Kybude jsou s tom spojené. Asi pozrite, furnace, chest, jukebox a potom si dispenser a notebook. A dvere jsou jako v tam false. A dropper. Dropper je, o, ten dropper. To je do kuchyně, kamo, ten dropper. Kaš? Kde seš? Tu. Kde ty seš? O, taková kuchyňská linka. Čekaj, proč to tady zničí? No, to jako jukebox, refráčky. Teďka jsme říkali, že byl nějaký odpočinkový. Co to je? Ty krafták. Česta. I home, vidíš to? A tu je furnace. Dobře to vyzerá. Furnace. Počkej, zkus to zapálit tu pec, zkus tam něco dát, schválně jak to bude hořet. Čistka, co je tady to? Dispenser? Nic. O, oh. Hustý. Vidíš ten kouř, tyjo, ten kouř je dobrý, jak z toho z těch plamínků. Počkej, je to mám lepší. Okej. Tak, zkusme tady udělat nějak to okno. Tři je vysoký, jo, tři. A je to... Burning. Klidně Burning. Ne.
to nech na kuchyně. Hele, počkej, teďka to nejdřív postavíme, interiér zase budeme dělat potom až. No, to je pahustě. Ne, tobě. Tu nemáš běhat na vilu. Klidně, klidně. Přece... To by bylo bez děci a tam bohatý. Co? Tak každý se nemusí dovolit domeček na stromě, prosím tě. Ty jsi někoho viděl, kdo by bydlel na stromě? Ne. Já si vypnu ty Minecraftí mraky. Já se nechám ty z toho texture packu. O. Ako to mám já? Jak by to skoro vypadalo tady v té chodbě, ukáž? Když to dám sem, jak se to spojí nebo nespojí? A se mi nelíbí, to bych sem spíš dal to plný. Sem bych spíš dal plný. Ne, počkej, já bych dal spíš ty plný boky. Tady ty tam moc neseděj. Hm, nebo takhle, to? Ty plný, ale co to... Potom tu se to... Tady to bude, tady bude málo místa, jak to dal no. Bloky prostě. Hej. Hold, tady budou bloky. No dobrý, já si myslím, že pohoda. Hej, tam je vidět ten záž toho, co jsme ho včera postavili. No tam lidi plánujeme další projekt. Tam vzadu. Já si úplně, jak to vypadá zvenku, ta naše stavba. Hej, tady bychom měli ještě možná udělat nějaký vchod, ať nemusíme furt... Tady bych udělal ještě někde nějaký vchod, prostě dveře třeba. Jo, ty listy vyzerají zajímavo. Hm. To jo. Kde to je na fast? Počkej. Já tady udělám dveře a tady udělám nějakou lávku dolů. Tak tu urobím toho terasu, já. A jo, prostě asi nějak můžeme dostávat dovnitř normálně. No, klidně. To no, vypadá celkem hustě, aby bylo klidně i nechal. Co myslíš? Tady to zadělám, tady je díra. Tak. Co to tady taky zase děláš? Co to je? Hm, toto tu bylo asi ne. To bylo? Tu je... Travis Quartz. Jo, tu je stone, stone brick a cobble. Stone brick, stone. Ten stone vypadal podobně jako cobble v autorským texture packu. No, bo to je taky jisté. Nebo dáme nějaký jiný matroš, co tady ještě máme za matroše? Skleněný. Nebyl chválně, jak by to vypadalo, kdybychom tam dali klasický sklo. O, čum. Nether bricky. O, takový černý, se mi moc nelíbí. A nebyl, a co to, to je Grand Canyon, jak jdeš potom skleněno? A proč by ne? Pojď, tady takhle prostě udělá takhle kobly, aby to bylo jako úplně. Pojdeš? Pojdeš a... Wow. O bože. Počkej. Že pojdeš... Takhle jsem to prostě nějak udělal, vyhlídku. Zapadá slunce, chceš se na ten západ podívat? O, pojďme... pozrej, hej. Pozrej, že. Oho, skoro jsem spadl, počkej. Aha, ono to potom vidět... Oh fuck. Oh fuck. Tam zapad, tam čiara, peknis. Tyhle ten dom vyzerá... A my by vypadali ty mříže, kde jsou mříže? Tyhle ten dom vyzerá celkem dobré. Počkej, který myslíš, na pláži? Má se mě líbí. Tyhle to vyzerá dobré. Počkej, něco mrknu. Akurát... Tu je to dřevo, bychom dal ještě tuto. No toto je pahustě. Zekir? Zekir? Jo. Zastav se, čekej, běž k tomu. Jde. No dobrý, stačí a pojď se na mě. Tu? Tak? No, řekni sír. I. Mám to, chceš to potom poslat? Jako, je to docela pěkný sníh západ slunce.
Urob tu nějakou podlahu. Proč? Na co? Urob tu podlahu. Pozri se, tu jsem přidal ty dřeva, jak to, ano. Kde? Počkej. Tu. V těch bokoch. Jo. No to tam, aha, celko nové to vyzerá stadio. Jo. Akorát ta strecha, tam ta špička by som trošku prerobil, bo to také divné. Vyskúšam to nějak to. No nic jsem nemohl, psal by se mi tam všude kvečko, když by se mluvil. No, teďka prostě jsem to ještě zkusil. Tak, tak, tak. Tak, co ty na to? Nechaj takto. OK, za který rozhodnou. A to nie, tak to vyzerá lepšie aj. Tam to bolo taký, taký lofa z blbý. Lofa z blbý. Tak jo. Víš čo ma serie? Že to nejde automaticky, kdyby som spal, lebo už si tam to, keď to hovorím aj tak, že ani ma nepočuješ jazyk. Přesně, já si úplně nemůžu zvyknout, že musím držet kolečka, abys mě slyšel. No to mám na kapsulku zase. To jo, dobré. Pohodě to je. Já si nějak budu se procvičit pořádně. Manipulaci s prstama. Tak já jsem to na tom vodku tak málo. Tak kolečko je v pohodě, ujtý večko. 4 měsíce a to potom už automaticky. Tak to potom už jo, po takový době. To je stejně jako pár... To je stejně jako pár kursů, nevím, jak jsme se to parádně naučili. Tak, já nevím, co budeme dělat teďka, máme na ráno 30 minut, tak buď to ukončíme, nebo zkusíme ještě nějakou krátkou dobu tady něco udělat. Něco, co budeme mít rychle, co myslíš? No, hned čo? Nevím. Ale okonečně se dá chodit dovnitř taky. Ale já si myslím, že to vypadá hustě. Udělali jsme to plně pěkně, když se půjdu pojat ještě sem. Jo, to vypadá hezky. Tak tu robíme posedění nějaké. Tak něco můžeš zkusit vyrobit, já to nechám na tobě. Ale to písmo vypadá dobře, když se pám třeba teďka na ten tvůj nick. To taky vypadá hustě. Bude to ze spoda ještě, kdybych to dal? Bude to. No, ale jsem to musel pojat. A to vypadá hustě, jak to svítí přes tím kříže. To je... Hej, to je ten Alienization, čo hral Jirka, tie ventilácie. Jo. Tam cez ne chodíš, a to bolo aj v Minecrafte, to by sme mohli dať. Jo. Sranda. Čo tam ťa naháňa ten čierny koň, akože Alien. A ja som tu videl, ono tú hru, a prúžia z toho Alien, ale dobre to vyzerá. Jo. Typa som prvý videl, keď poznáš GMS videa. No, neznám. To si pozri. Natáčali GTA 4, teraz natáčajú 5. No. Ešte také rôzne hry. A sranda. A ten Alien akurát tam točil. A sa to zľakol, ty vole. A potom spomenul metom na neho. Tak, a to sa. Skúšim teďka, aký to tvoje posledenie. Pozor. Tak. A čo tu budem skakať? Tak ja som myslel práve, že takto. Že tuto, tuto a tuto nejaký stavík, a tu by sa niečo dalo dať. Ja. Alebo iné drevo by som dal, ale... Aby to nebolo zase tak... Neviem čo. Neviem, čo myslíš. Možno... Toto? Bude čo to je Dark Oak? Tam mám čestku, ako taký stoik. Jo. Jasne, dobrý. Jo? Tak ja si myslím, že v pohode, môžeme to iť ukončiť. Hodne. Ešte stav, aha. Nether bricky tam dám. No to je to. A takto. Hej, tak sobě přímo jde. Taková černá, černá. Black carpet. Jak vůbec vypadají nether bricky jako blok? Černé. Obsidian, tam věci, tady nether brick. A jo. Máme, líbí se mi. V klasickým slovo hezčí taková ta nahněblá. Ježišmarja, zekir, uhlí, černý kobl. No to dobrý vyzerá. To je mycelium. To je mushroom violet, ne? Nebo jak se to jmenuje? To je podzol. Jak je tam to zelené dostředko.
Takže to ten on to že bych tady potom měl chodit v Megatoise v nekonečné sérii teda. Si moc Aha, ty vole, co to je? To zrovna to bude. Ender Ender chesta. Chest. Hej, to voko úplně. Oh. A tak to je dobré, to skladisko, tak to si robí, lebo ono to je, chápe, že to portuje všetky věci, ale to je zrovna dobré. Tak jo. Technic Packu je taký mod, že vieš, ten mod bol vytvorený ešte predtým, než pridali tie Ender Chesty do Minecraftu. A tam už proste Ender Chestko, ktorá vyzerá trošku inak. A hore máš také tri tie obdĺžníky a tam si dávaš farby. Keď si navolíš, to je tam asi cez, neviem koľko, asi miliónov tých kombinácií. Ježiš. Asi cez milión. Proste, že si tam nastavíš napríklad, tam máš tri také a si nastavíš napríklad modrá, alebo biela všetko, alebo modrá, žltá, zelená. Proste tak môžeš mať 5 milióny čestiek more všade a každú máš na niečo iné. Tak jo, tak poď, tak to ukončíme. Ježišmane, to som to zase zmáčkl. Čo? Glitch broadcasting unavailable. F9. A vůbec nevím, jak jsem se k tomu dostal, nejde mi to vypnout, no to je dobrý, dobrý, už to mám. Tak jo, jak mi to tady bude dnešek ukončíme, děkuji vám za shlídnutí, doufám, že se vám video líbilo, snad jste se u něj moc nenudili, zase jsme tady hodně pokročili s tou brací, udělali jsme střechu, se kritika udělal ještě ke konci posezení, tam v tom malým výklenku, no udělali jsme to zase víc než dost dneska. No. Okno jsme udělali, osvětlení jsme tam udělali. Tak jo, čili my se to pro dnešek koučíme, děkujeme vám za shlídnutí a zase někdy. Ahoj. Čus.